Które už je sneh? Margit mastí plech. Všetci chceme darček i rádně naplňme. Sneh je vôkol nás. Zlato dáva jas. Chystajte nám balíčky, navštívime vás. Rolničky, rolničky, kdo ta cenka zas? Milanko, maličky, jačíný fas, je! Yeah! Rolničky, rolničky, Vánoce jsou dnes. To nám na ně povolí, pojde do nebes. Vánoce jsou najkrajšími svátkami v roku. Ľudia si odpúšťajú a jsou na seba lepší jako iné dny v roku. Želám vám veselé Vánoce. Ho, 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 ho! Jo, prčo! A nech sa za tými saňami porádne práši!